Pohodlně se připravte do dnešní relaxace a opřete si nohy o zeď, případně si je můžete podepřít peřinou nebo polštářem. Ruce natáhněte za hlavu. Zhluboka se nadechněte a vydechněte. Ještě jeden hluboký nádech a dlouhý uvolněný výdech. Hluboký nádech a dlouhý výdech. Ruce si vraťte podél těla, zavřete oči a nechte se provázet do dnešní relaxace. V tuto chvíli nechte své tělo uvolnit, odpočinout. Váha celého vašeho těla je opřena o zem a také o zeď. Právě tuto chvíli věnujete jen a jen sami sobě. Nic jiného nemusíte. Jste jen teď a tady. Uvolněte svůj obličej, povolte jednotlivé svaly a uvolněte pokožku hlavy. Uvolněte a nechte stěžknout i svá ramena, paže a celé horní končetiny až po konečky prstů. Uvolněte a nechte stěžknout také svůj hrudník a břicho. Prociťte uvolnění svých zad skrze dotek s podložkou. Uvolněte také hýždě, stehna, kolena, kotníky i chodidla. Celé vaše tělo odpočívá. Vaše tělo v této uvolněné pozici harmonizuje. Nalézá svou vnitřní rovnováhu. Tu rovnováhu, která je mu vlastní. Dnešní relaxace vede tělo k rovnováze na hormonální, nervové i buněčné úrovni. Vaše životní energie začíná proudit do všech míst v těle. Zesiluje a dostává se i tam, kde dříve stagnovala. Nacházíte se v poloze, která omlazuje vaše tělo a působí prospěšně proti vlivům stresu a starostí. Vaše tělo se v této poloze harmonizuje, nalézá vnitřní rovnováhu. Dovolte nyní svému tělu, aby v této relaxaci došlo k vnitřní harmonii a klidu. Pravidelně dýchejte a v uvolnění nechte své tělo dojít do přirozené rovnováhy.
Dnešní relaxace pomalu končí. Zhluboka se nadechněte. Krátce zadržte dech. A dlouze vydechněte. Mírně rozhýbejte prsty u nohou. Prohýbejte, zakružte kotníky. Pokrčte střídavě jedno a druhé koleno. Otevřete si oči a protáhněte ruce za hlavu. A až se vám bude chtít, přejděte do sedu a vraťte se do svého dne.